Začalo to od hokeje, šlo to přes golf, tenis, biatlon a skončil jsem u kola. Úspěchy, hokej, prostě jsem hrál jako dítě, u toho bych to nechal, v golfu jsem vyhrál jeden turnaj, v tenise jsem myslím ani žádný zápas nehrál, jenom pro zábavu. V biatlonu pár úspěchů bylo, třeba mistr republiky, více mistr republiky a třetí na mistrovství republiky v roce 2016. No a teď na kole, loňskou sezónu jsem vyhrál celou kategorii juniorů, což je fajn úspěch. Věnuju se ježdění na kole, ale nejenom tomu. Prostě baví mě různé věci, ať už je to natáčení videí, různé šílenosti na internet. Prostě je to něco, co mě jinak naplňuje. Jízda na kole mě nikdy živit nebude. Prostě nejsou v tom takové peníze, aby mě to živilo. To znamená, chci k tomu připojit nějaké sociální sítě, internet a takovéhle věci. Já to zní jak děti. Právě jsem dopsal popisek k novým fotkám, kde ukazuju tohle triko a ptám se lidí, jaký je jejich názor. Fotky vydaný, objevují se první komentáře. Je to tam 5 minut a na té fotce je 129 lajků. Což za 5 minut je podle mě docela hustý. 3 komentáře, tak se na ně jdem podívat. No, ježiš, to objevuje na... Za tenhle outfit si zaslouží hromadu lásky. Dávejte mu tam lajky. Díky, Kájo, za sdíleníčko. Hele, ve sportu mám tak největší motivaci asi Fabia Vibmra. Dělá to, co ho baví, jezdí na kole, u toho má velký štáb, který ho točí a dávají to na internet, mají na tom obrovský čísla, ty jeho šílenosti, co dělá, skáče z baráku na strom, z baráku do bazénu, prostě šílenosti. Lidi by měli určitě sportovat především proto, že si můžou doplnit třeba látku adrenalin tím sportem a ne nějakýma zakázanýma drogama, které jsou prostě nezdraví a škodí. Jsme na zahradě s mým závodním strojem. Musel jsem ho trochu umýt, ať nejsem v tom dokumentu za úplnýho kreténa. Jenom takový rychlý představení. Máme tady nějaký bezdrátový elektrický hřazení a elektrickou sedlovku. Tohle je hodně zásadní věc, protože když jedu do kopce, dám si ji nahoru, ale když jedu z kopce, dám si ji dolů, ať mám níž těžiště, tím pádem jedu na tom kole líp. Na stavbě tohohle kola jsme strávili hodně času, myslím si i víc jak půl roku. Dal jsem si na celém tom kole hodně záležet, když se podíváte, krásná modrá barva a neobvyklý červený doplňky. Od začátku jsem červený doplňky vymýšlel z toho důvodu, že jsem věděl, že na předním značku bude červená barva. Takovýhle kolo v Česku určitě nenajdete. Většina tady z těch komponentů, nebo v podstatě všechny, jsou z karbonu. O ceně takového kola se vůbec bavit nebudem, protože to by mnozí z vás skočili z mostu. Protože, no, nechme to být. Zdravím vás u mě v pokoji. Tady je moje nejoblíbenější část celého pokoje, protože tohle je zeď, na které jsem si dal fakt záležet. Už jenom když se na to podíváte, červená skříňka, červený plechovky, modrá skříňka, modrý plechovky. Potom uprostřed na odlehčení nějaká sbírka iPhoneů a Apple produktů a tady dole vystaveny nějaké věci, o které se zajímám. Na skříni si takhle vždycky vystavím nějaký svoje trička, který nejčastěji nosím, ať jsou nejvíc vidět, víš co, musíš flexit, když tebe někdo přijde. Takže prostě tady mám jedno z mých nejoblíbenějších triček, nějaký tričko Travis Scott, Michael Jordan, zase merch od kluku z Pimps a tady nějaký Supreme triko. Tady mám nějaký svoje pracovní místo, počítač, monitor, stolec za opicema, nevadí. Tady nad sebou mám svoji taky oblíbenou zeď, prostě plná plechovek, sice jsou to energy drinky, ale to vůbec nevadí, jo, už je nepiju, ale vypadá to dobře. Vedle okna, ve kterém mám mimochodem bosy a lítají tam jak atentátníci, kurva, tak mám postel, ať ta zeď není úplně prázdná, dal jsem si sem nějaký svoje oblíbený auta, ať se prostě vyplní prostor. Hele, s tátou jednoduše, táta je prostě frajer a podporuje mě v tom, co dělám. Vždycky mě koupí to, co na ten sport potřebuju.
ne, že bych byl rozmazlený, ale vždycky mě koupí to, co potřebuju, což si strašně cením a jsem rád, že mě v tomhle podporuje.